Ahoj, zde je Vidlák, vítám vás na internetu a na YouTube a toto je neplánované video. Začala topná sezóna a lidé mi píší: Vidláku, ono mi to netopí, co mám dělat? Jedna paní se ptá, jak vyměnit ventil topení, protože nejde povolit. A já jsem přemýšlel, co jí napsat, a pak mi došlo, že se to týká asi víc lidí a hlavně vůbec není potřeba měnit ventil topení, je potřeba to rozchodit. A budete potřebovat starou ponožku po dědečkovi, takovýhle kleště sikovky a boty značky Žralok kožené. Když vám na začátku topné sezóny nefunguje topení, tak to má dvě hlavní příčiny. Za prvé, topení je zavzdušněné a o tom už jsem video točil a odkaz vám dám pod tohleto video, tak si prosím vás tam klikněte. A druhá příčina je, že tenhle ten ventil je zatuhlý a někdo si myslí, že je třeba rozbitý a že je ho třeba vyměnit. Ne, on je jenom zatuhlý a stačí ho rozchodit. Takže v tomhletom videu budeme rozcházet a rozpohybovávat tenhle ten ventil. Nejdřív musíme odmontovat tady to ovládací kolečko. Někdy se vám to podaří povolit rukou, že takhle to vezmete rukou a teď to takhle po kouskách jako povolujete, případně můžete s tím trošku takhle zavyklat a někdy se to nepodaří. A v tom případě vy vezměte ponožku po dědečkovi, takhle ji namotejte, abyste si to kolečko nepoškrábali, tak tam dejte tu ponožku a potom to těmahle kleštěma takhle vemte kolem dokola a povolte to proti směru hodinových ručiček. Tak. Ono se to musí nastavit, ty kleště. Tak. Takže, teď už se to hejbe a teď už to můžu povolit rukou. Tak. A teďko, co se stalo? Většinou se stalo, že tato tyčka tam zůstane zasunutá v nějaké poloze a nechce vyjet. A potom vemu něco tvrdého a takhle na tu tyčku zatlačím a několikrát a takhle s tou tyčkou cvičím a zatlačuji tam až na doraz proti té pružince a udělám to několikrát a ona se časem uvolní a funguje. A to je vlastně všechno. Vy tady tu tyčku rozcvičíte, ona tam potom se začne volně pohybovat a nemusíte vyměňovat ventil topení, protože to je zbytečně složité, vy byste museli to topení asi odvodnit a prostě je to složité a není to potřeba dělat. Ponožku už nebudeme potřebovat. A to je všechno, máme opraveno a teď už jenom namontujeme zpátky zase tady to kolečko ovládací. Regulátor nebo termostat. Tak. Tak, to je dneska všechno. Doufám, že vám to pomohlo a pokud ne, zkuste ještě to odvzdušnění. Takže mějte se krásně, užívejte si života a ahoj.